Zdravím vás, říkal jsem si, že v průběhu mojí výstavy v Galerii kritiků musím natočit tuhle videoverzi komentované prohlídky. Výstava skončila už více jak před měsícem a dostal jsem se k tomu až teď, nicméně vše jsem si nafotil, zdokumentoval, takže se na výstavu můžeme teď podívat. Galerie se stává ze třech základních prostor, které jsou kolem atria s proskleným světlíkem, takže toho členění jsem využil i na tematické rozdělení výstavy. Jak jsem říkal v pozvánce na výstavu, tak měl jsem vlastně buď možnost vystavit jenom nové obrazy a výstavu udělat poněkud zředěnější, anebo vystavit i nějaký starší obrazy a jednu třetinu galerie pojmout tedy jako takový průřez tím, co jsem dělal za posledních 20 let. Takže jsem radši zvolil tuhle tu druhou možnost, i když průřez, řekněme velmi zjednodušeně, protože těch témat, které mě zajímají, je opravdu hodně. Můžeme začít od nejstaršího obrazu, který na výstavě byl, a to je portrét paní Křížové. To byla sousedka na chalupě a já jsem ji chtěl zachytit v tomto momentu, kdy při práci na poli si dala pauzu na cigaretu. Rozhodně to není nějaká propagace kouření, já jsem sám nekuřák a v životě jsem žádnou cigaretu neměl. Šlo mi tam o něco úplně jiného, o to naturalistické zachycení člověka v jeho přirozeném prostředí, v přirozené činnosti. Protože tehdy mě zajímal realismus v takovém tom pravém slova smyslu. Portrét paní Křížové je z roku 2004. Další obraz je z roku 2011, jmenuje se Hvozdy z vlaku a je to téma, který mě zase přitahuje dlouhodobě. Tedy hvozdy, které jsou zahalené v mlze, čímž se ztrácí nějaká konkrétnost, ale hlavně se tím maskují stopy lidské činnosti. Vždycky mě přitahovala krajina, na který nejsou znát primární stopy lidské činnosti. A když bychom to vzali do důsledku, tak takovou krajinu asi v Česku nenajdeme, protože i když je někde divoká příroda, tak třeba už jenom druhový složení rostlin, které tam jsou, je důsledek nějakého lidského počínání. Kdyby člověk nikdy nepřišel do Česka nebo by se nikdy neobjevil na zemi, tak by to druhové složení bylo přece jenom možná dost výrazně jiný. Další obraz vedle je z roku 2016, jmenuje se Kaloň a je to ze série, kdy jsem dělal vždycky oči různých zvířat a vedle toho vždycky oči nějakého člověka. Přitahovaly mě na tom dvě věci. Jednak ta obrovská rozmanitost živočišní říše a všech možných typů očí, které jsou v případě obratlovců všechny ze stejného základu, ale u různých zvířat se vyvíjely různým způsobem. Tím namalováním různých typů očí vedle sebe jsem chtěl zachytit aspoň nepatrný výřez té obrovské variability, jakou příroda naskýtá a těch neuvěřitelných možností. Zároveň mě už dlouho zajímalo zachycení dvou či více výjevů v jednom obraze, který spolu nemusí třeba na první pohled souviset, ale tady tím pojítkem byly vždycky oči. Další obraz reprezentuje určitý protipol k té realistické malbě. Na druhou stranu u těchto obrazů se skřítkama či trpasličíma humanoidama můžu velmi často zachytit situace, které by se v tom realismu vystihovaly těžko. Takže tenhle ten obraz se jmenuje Večer u vody a je to moment, kdy někde u jezera je už poměrně klid. Tady jedna z těch bytostí, která tam žije, zrovna vychází z vody či z večerní koupele. A v tu chvíli tam dorazili tihle ptáci na velkých zvířatech a narušili tam ten večerní klid. Další obraz se jmenuje Rovnováha sluneční soustava a je to asi jediný obraz, kde jsem pracoval s nějakou surrealistickou situací, protože ten model sluneční soustavy, který je za modelkou, tak je roztažený na větší prostor, než kolik by byl mezi modelkou a tím závěsem. Planety zároveň nejsou zachycený ve skutečně velikostním poměru a už vůbec ne v poměru vzdáleností. Je to skutečně jenom takový zjednodušený model sluneční soustavy. Chtěl jsem tím připomenout, že gravitace, která nás drží na Zemi, tak zároveň vlastně všechno v naší soustavě a v naší galaxii a částečně i ve vesmíru drží pohromadě, na což se někdy zapomíná. Ono by to znělo jako opakování něčeho, co víme samozřejmě ze základky, ale v době
kdy už jsem se opravdu setkal s člověkem, který je přesvědčený o tom, že je země placatá, si říkám, že možná připomenutí nějaký základní fyziky, základních věcí o astronomii vůbec není od věci. A jedna z věcí, které mě taky přitahují, je počasí, mraky, vývoj mraků. Takže tady máme velký bouřkový mrak cumulonimbus. Ten je schopný narůst obrovských rozměrů, takže díky tomu v něm dochází k obrovským výměnám přetlaku a k obrovskému proudění a v následku toho samozřejmě i k bleskům. Tyhle mraky mají často tvar kovadliny, takže právě obraz se jmenuje kovadlina. Další obraz je opět takovým odbočením od té realistické malby, i když je tak na půl cesty mezi nějakou zjednodušenou stylizací a mezi nějakýma realistickýma prvkama. Protože zatímco ten zobáček jsem pojal úplně zjednodušeně, tak třeba to peří je už o něco realističtější. Ale hlavně, co jsem chtěl tímhle tím obrazem zase říct, jmenuje se Kuřátko a vychází z toho, že proto, aby normálním dnešním ptákům, včetně slepic, narostly zuby a drápy, stačí udělat malou změnu v bílkovinách. Ne vůbec nějakou změnu v DNA, ale jenom pozbudit nějaký bílkoviny, aby se projevily a tím zapříčinili vznik drápů a zubů, který měli předci ptáků, tedy dinosauři, protože všichni ptáci jsou vlastně dinosauři. A to, proč ještě nemáme na světě slepice, který by měli na křídlech drápky a v zobáku zuby, je proto, že vytvoření takového tvora by bylo údajně neetický. A mně přijde absurdní, všichni víme, co se děje kuřatům, jaký horory se dějou v drubežárnách. A to je naprosto etický, to je naprosto přijatelný, ale aby se vytvořilo kuře se zubama, to je něco jako, to se označuje jako hraní na Boha, což mi přijde šílený. Navíc tam by nedocházelo ke změně DNA, to znamená, že potomci takovýhle slepice by zase měli normální zobák a normální křídla. Rád občas používám starší obraz jako pozadí k obrazu dalšímu, což jsem využil i tady u tohoto půlaktu s kuřátkem. A tam by šla zase hledat různá symbolika, i když já to často dělám tak, že do těch obrazů vlastně nechci dávat nějakou záměrnou symboliku, ale baví mě pracovat s různýma věcma, které vedou k tomu, že se tam někdo tu symboliku najde a něco si z toho odvozuje. A už poslední dobou vůbec nevysvětluju, co by tam mělo co znamenat, a naopak mě baví, když se to ty lidi nějakým způsobem sami najdou a odůvodnějí. Ale jsou tam takové věci, jako že má modelka ruku za zády, zatímco jí tam kouká drápek toho kuřátka. K dalšímu obrazu už bych měl asi nějaký podrobnější vysvětlení, přeci jenom říct. Jmenuje se to Pterosauří potok a je to krajinomalba založená zase na mý zálibě hledat takzvaný pareidoly. Pareidoly to je něco, s čím jste se setkali určitě už všichni. To jsou obličeje, antropomorfní nebo zoomorfní tvary, které vídáme v přírodě nebo v nějakých předmětech, které s takovýmhle tvarem nemají nic společného. To znamená zvířátka v mracích, obličeje v oprejskaný zdi, anebo třeba různý svatý obrázky, které lidi najdou na topince nebo na toustu. Tohle to pramení z toho, že evolučně máme daný, aby jsme se naučili vyhledávat potenciálně nebezpečný nebo potenciálně užitečný věci v přírodě. To znamená, když si pravěký člověk spletl keř s šelmou a potom utekl, musel kvůli tomu trošku změnit trasu, tak se zas tak moc nic nedělo. Ale když si spletl šelmu s keřem, tak to mohlo být fatální. Proto jsme takovouhle evoluční selekcí naučení hledat všechny možný potenciální zoomorfní či antropomorfní tvary kolem sebe. A někdy samozřejmě může docházet k omylu, že v tom lidi potom vidí nějakou symboliku nebo nějaký znamení. Ve chvíli, kdy tohle to víme a uvědomujeme si, že jsou to jenom tvary, v
kterých máme tendenci vidět něco jiného, tak je to jako zajímavá zábava, zajímavý způsob pozorování světa. Ve chvíli, kdy z toho opravdu lidi vyvozují nějakou symboliku a nějaké náboženské věci, tak kolikrát dochází k opravdu směšným situacím. A tedy pterosauří potok se to jmenuje proto, že ty spadané listy na břehu by připomínaly složený pterosauří křídla, ale tato krajina je právě takových pareidolů plná. To znamená, že třeba tady v těch kořenech můžeme vidět jakousi chobotnici, v odrazu ve vodě můžeme vidět nějakou dravou rybu a takovýchhle míst by tam bylo ještě daleko víc. A rozhodně to nemám tak, že bych ty pareidoly a ty obličeje v přírodě nějak schovával, že bych je zamaskovával a naopak je rád nechávám vždycky koukat ven. Následují obrazy, které vznikly jako ilustrace ke knížce Stezkami záhadných zvířat od spisovatele pana inženýra Jaroslava Mareše, která vyšla v roce 2015. Takže tři obrazy z této série jsem zařadil i do této výstavy, do té části, která byla průřez starší tvorbou. Kdo by nevěděl, co je kryptozoologie, tak to je obor, jež se zabývá tvory, o jejichž existenci nemáme důkazy. Existují jenom určitý indicie, zkazky, vyprávění dobrodruhů nebo domorodců. Ale jestli je zatím jenom opravdu legenda, pohádka, a nebo jestli základem pro takovýhle příběh nějaký skutečný živočich, to se neví. Jedním z takových zvířat je i hruzokajman, údajně se vyskytující v odlehlých oblastech amazonského pralesa. Důležitý je, že takhle velký kajmani skutečně existovali, je tomu už dlouho, co údajně vyhynuli. Na druhou stranu krokodýly obecně jsou zvířata, které se nakrmí jednou za půl roku a potom zalezou někam do doupěte. To znamená, že třeba úplně vyloučit by se nedalo, že nějaký buď to neznámý velký druh ještě vzácně přežívá, a nebo že by se v některých případech jednalo o mimořádně velký jedince známých druhů. Důležitý je, že modelem je tady byla moje kamarádka, která je paleontoložka, která se zároveň zajímá o tu kryptozoologii, takže se do role mohla skutečně vcítit. A co jsem tam chtěl zachytit, ten moment ohrožení, ten moment toho setkání s tou divokou přírodou, a zároveň se vyhýbám tomu, aby tam bylo nějaký násilí, aby tam byla nějaká brutální scéna. A vždycky v tom výjevu chci mít, aby tam ještě byla naděje, že mu unikne. Další obraz je opět z kryptozoologické série a jedná se o tvora, který se nazývá namibijský supodrak. Těžko říct, co by za touhletou legendou mohlo být, jestli je tam skutečně nějaký neznámý létající tvor, ale podle popisu by to mělo připomínat něco jako archaického velkého pterosaura. Z toho jsem vycházel a opět, aby bylo vidět, že to není nějaký výjev z pravěku, ale že je to současnost, tak si všimněte, že tady dole ten pán, který má typické rysy etnika Khoisan, na sobě nemá nějakou bederní roušku, ale jsou to trenýrky. Tady už se přesouváme do další místnosti. Ale opět ještě navážu tím kryptozoologickým tématem. Na tomhle obraze je takzvaný Tuayeua, nebo Tok, což má být gigantický opočlověk, čili doob z oblasti jihovýchodní Asie. Koho by tohle téma zajímalo víc, tak točili jsme o něm video s Jardou Šmídem, který se po něm skutečně vydal pátrat. O tomhle tvorovi panovaly opravdu děsivý příběhy, a to jak ze stran vietnamských vojáků, tak ze stran amerických vojáků, kteří bojovali ve vietnamské džungli. Dokonce na základě takovýchhle děsivých příběhů byl natočený základ, nebo byl napsaný základ scénáře pro film Predator. Protože tenhle ten tvor má být údajně mimořádně inteligentní a on dělal takové věci, jako je třeba přepadl jednotku, vojákovi utrhl hlavu, utekl s ní, když zbytek jednotky zdrhal, tak on je tou džunglí nějakou zkratkou předběhl a tu hlavu jim položil do cesty a pak se odněkud z toho pralesa ozvalo šílený chechtání.
jestli jsou to zase jenom výmysly, nebo jestli tam skutečně je základ nějaký neznámý primát, těžko říct. Ty vietnamský vojáci by si asi nemuseli vymýšlet, ale mohla to být nějaký třeba druh šílenství, který měli na základě těch děsivých zážitků. Jedna z možností je třeba v té oblasti ještě donedávna přežívaly nějaký archaické formy pozemních orangutanů. Bylo by krásný, kdyby tam přežívali i dneska, ale těžko říct. Tenhle obraz jsem umístil už do té středové části galerie, protože sice vyšel v roce 2015 v knížce, ale nebyl jsem s ním úplně spokojený, takže jsem pár věcí na něm přemaloval a upravil a od té doby ještě vystavený nebyl, takže tady byl poprvé na veřejnosti vystavený po té přemalbě. A hned další obraz, který je vedle, ten vznikl taky jako ilustrace ke knížce, ale už k jiný, ke knížce Evraker, která se odehrává v 10. století, nejdřív na území Polska a potom na území Prahy. Modelkou pro portrét téhle severské dívky mi byla opět ta samá kamarádka, která mi pozovala i pro obraz s hruzokajmanem. Ovšem tady už má na krku malý přívěšek s torovým kladivem, tedy Mjölnirem. Ústředním obrazem téhle série, tedy ilustrací pro knihu Evraker, je portrét knižny Drahomíry. Malování tohohle obrazu mám zdokumentovaný v několika videích, který jsem tady vyvěsil na YouTube a možná ještě tak jeden nebo dva díly natočím, protože tam ještě materiál, jak maluju nějaký další části tohoto obrazu. Takže asi do popisku pod video přiložím i odkaz na tuto sérii nebo na první díl. Ačkoliv to původně měla být jenom ilustrace do knížky, tak jako model mi přišla archeoložka kompletně oblečená v rekonstrukci oděvu z 10. století, z takového, jaký by právě mohla mít knižna Drahomíra. No takže jsem si řekl, že z toho neudlám nějaký malý obrázek, ale že ji udlám skoro v životní velikosti, aby tam byly vidět všechny ty podrobnosti, jako třeba ty korále, který má na krku. Pro tuto knihu jsem udělal řadu ilustrací, samozřejmě ne všechny byly takhle velký, protože to třeba nevyžadovalo ani to, že se jedná jenom o portréty. A co je zajímavé, že jak se vyvíjely informace, který měl pan spisovatel, který mi dával, tak se vyvíjela i přesnost těch ilustrací. To znamená, když se podíváme na tohoto pána, tak ten má už přesnější zbroj, než měl třeba Tuna, který vyšel v tom prvním díle. Zatímco ten účes ještě odpovídá spíše tomu, jak vnímá vikingy současná popkultura. Ovšem, já si myslím, že klidně mohli mít takhle zapletený copy, protože je dochovaný, že vikingové, ačkoliv příliš nedbali na hygienu, tak si každý večer rozčesávali vlasy. No a pokud byl ten viking někde na cestách nebo šel do boje, tak aby se mu ty vlasy nezacuchávaly, tak je velmi praktický zaplétat se právě do takovýhleho copu. Ověřený to ovšem nemáme a typický vikingský účes byl zastřižený podle hrnce, takže něco jako Ivánek z Mrazíka. Vedle toho tenhle ten portrét, ten už odpovídá současným představám o tom, jak by měl vikingský bojovník vypadat. A modelem pro něj mi byl odborník na vikingy, pan David Stříbrný. Tohle je i jeho vlastní helma, v který se účastní různých rekonstrukcí a bitev. Helmu jsem pak zachytil ještě extra tady na dalším obraze. Součástí série je i tenhle ten portrét pana Otomara Dvořáka, vynikajícího spisovatele. Není to autor knihy Evraker. Otomar byl tady skutečně jenom v roli toho Evrakera a knihu napsal pan Jan Podšera. A tady ten pan vedle, to je mnich Učen, což by měl být učitel svatýho Václava. Knížka Evraker je i protkána různými pověstmi a příběhy, takže je tam i příběh o Odinovi a o Baldrovi. Takže jedna z ilustrací byl i tenhle ten výjev zamlžený krajiny, kde se v šeru právě objevuje Odin v podobě
jakýhosi poutníka. Rozhodně to neznamená, že bych se chtěl věnovat historické malbě. Tohle to byl jenom takový pokus a chtěl jsem si vyzkoušet věc, která vlastně byla v ateliéru pana profesora Berana na AVU, kde jsem studoval, jakýmsi tabu. Tam se prakticky mohlo malovat cokoliv, ale pan profesor nám vždycky zdůrazňoval, ať to vypadá současně. Ať to nevypadá jak z 19. století. Na druhou stranu, když se třeba koukneme na ten portrét kněžny Drahomíry, tak ono je to udělané na základě právě různých současných archeologických objevů. To znamená, že třeba v tom 19. století by to tímhle způsobem nešlo zrekonstruovat a za nějaký čas třeba se zase ukáže, že ani ta rekonstrukce není odpovídající. A takže daleko víc možná než jako nějaký historický výjev by se to dalo pojmout jako portrét archeoložky, která je v rekonstrukci kostýmu. Ale zároveň, když jsem maloval tyhle ty obrazy, tak jsem chtěl udělat něco, co by k tomu fungovalo jako protipol, ale takový protipol, který se zároveň doplňuje. Takže jsem přemýšlel nad tím, jak různé věci v historii vlastně nevíme úplně přesně a kolikrát se jedná o věci, které máme zafixované jako pevně daný. Například existují teorie o tom, že svatý Václav a kníže Boleslav nebyli bratři, ale ve skutečnosti to byla jedna osoba, která se právě tím vývojem dějin potom rozdělila na ty dva protipóly. Tedy jako ten protipol jsem nejdřív začal dělat skici k takovýmhle různým abstraktním kompozicím, který jsem chtěl potom udělat na větší formáty, ale velmi brzo jsem si uvědomil, že ta čistá abstrakce mě úplně tak nepřitahuje a že vždycky v tom chci mít právě nějaký už zase zoomorfní prvky. Takže jsem došel k tomu, že jsem začal dělat jakýsi zvířecí písmo, jakýsi piktogramy, který vypadá jako fragment nějakého nerozluštěného a nerozluštitelného obrázkového písma. Souvisí to i s tím, že někdy v té době jsem začal točit stručné dějiny umění, takže jsem tam probíral právě třeba ty písma z Kréty nebo hieroglyfy a různé výjevy z Mezopotámie. Takže začala vznikat série, kterou jsem nazval Ptačím písmem. První z toho byl tenhle ten obraz, který jsem nazval Původní tabulka nebo Prapůvodní tabulka a ostatní z těch výjevů jsou od ní odvozený. Ale to i tím způsobem, že se nejedná nikdy o přesnou kopii toho původního výjevu, ale vždycky jsem tam záměrně udělal nějaký posuny. To znamená, že to i vlastně vyjadřuje, jak se posouvají ty historické fakta v průběhu dění a dějin, ale zároveň to odráží i to, jakým způsobem vzniká to kopírování v přírodě, tedy ten základ, na kterém stojí evoluce, protože kdyby se v přírodě všechno duplikovalo dokonale a perfektně, tak by nedocházelo k vývoji. To, že je život takhle rozmanitý, je vždycky na základě toho, že při té replikaci dochází k nějakým změnám. Součástí série Ptačího písma je i tenhle ten obraz, který se jmenuje Ptačí písmeno. A v něm jsem chtěl zároveň i popřít nutnost takových těch věcí, které jsou jinak samozřejmost u tohoto typu malby. To znamená, aby to plátno bylo perfektně napnutý a aby se v žádném případě nějak nepoškodilo. Takže jsem naopak použil starý plátno, který byl částečně prožraný od myší, který jsem našel někde na chalupě ve stodole, kdy si sloužil jako součást nějakého koňského postroje. Byly v tom díry po nějakých nejtech. A na to jsem namaloval právě tenhle ten nezřetelný fragment nějakého obrázkového písmena. A zase lidi si ho vykládají různě, jestli je to spíš pták, když se na něj koukáme zprava, nebo jako nějaký zárodek, nebo nějaký hmyz, když se zase koukneme z jiné strany, kde to má vlastně tlamičku, kde to má oko. To se nechám na interpretaci diváků. Podobně pojatý z hlediska přístupu k materiálu obrazu jsou i tyhle ty dva obrazy, které visely právě v tom prostoru atria. Tyhle dvě plátna nejsou napnutý na běžný napínací rám, ale už na vnější rám, tedy takový rám, do kterého se pak obrazy rámujou. Tam jsem chtěl se
pozměnit ten vztah rámu jako nějakého doplňku díla. Tedy takovýhle obraz by se nedal přerámovat, protože rám je tady součástí výjevu. Tuhle expresivnější polohu mám rád jako právě takový vystřídání oproti tomu realismu. Ale na druhou stranu využívám v tom právě zase zkušenosti s realistickou malbou a hlavně zkušenosti s touhletou expresivní polohou mi zase pomáhají trochu to zase posouvat i v tom realismu. Takže myslím si, že to není něco, co se s tím vylučuje, ale co se naopak zase doplňuje. A na kraji téhle místnosti je pak obraz, který jsem nazval jednoduše strom. Je to zase téma, ke kterému se vracím dlouhodobě a rád. Tedy různý lesní zákoutí, houštiny. Zase místa, které jsou taková malá divočina, takový sekundární prales, v kterém není na první pohled znát přítomnost člověka. A v prostoru, který je nejblíž vchodu, jsem představil sérii, kterou jsem nazval Vodnice. Jedná se, jak vidíte, o ženský akty, který ovšem při pohledu zblízka mají znaky tvorů, který mají evidentně blízko vodnímu prostředí. To znamená, že mají plovací blány a v jednom případě tady u té najády, tam je to zjevný už na první pohled, protože má ploutev. Chtěl jsem udělat tu ploutev, jak by vypadala zhruba, kdyby se lidská noha vyvíjela směrem k tomu životu v akvatickém prostředí. Nechtěl jsem tedy dělat takovou tu častou chimerizaci. Jo? To znamená, že by byl rybí spodní část těla, normálně lidská horní část těla, ale chtěl jsem, aby tam bylo to prolnutí na té organické úrovni, na té evoluční úrovni. Zároveň ovšem neříkám, o co by se vlastně mělo přesně jednat. Tedy jestli je to zobrazení nějakých pohádkových bytostí, nebo jestli jsou to nějaký mutanti, nebo jestli jsou to jako lidi z budoucnosti, kteří by se vyvíjeli tímhletím způsobem, to zase nechám na každém, ať se to domyslí. Co mě na tom zajímalo, to je ta variabilita morfologie lidského těla a způsob řeči těla, který je v některých případech zoomorfní, jako třeba u této ústřední vodnice, kterou jsem pojmenoval jenom vodnice, kde to evokuje nějakou žábu nebo nějakého tvora, který se může pohybovat třeba podobně jako žába. Naopak tuhle jsem zase nazval štičí vodnice, protože ono to není moc vidět, ale v tom šeru jsem ji udal takový jako ostřejší zuby. Zároveň se mi líbí tam trochu porušovat ty hranice zabělého tvaru lidského těla. To znamená, že se nesnažím třeba, aby ta ruka vypadala nějak idealizovaně, ale spíš, že se podobá víc třeba už nějakému spáru, že to nemusí vždycky být úplně lidský. A výstavu uzavíral nebo naopak otevíral tenhle ten obraz, který se jmenuje Mraky nad Středohořím. Opět se souvisí to s mým zájmem o atmosférické jevy. Ale hlavně taky, co mě fascinuje, je rozmanitost české přírody. Protože když si vezmeme, jak malou rozlohu má naše republika, tak při podobných vzdálenostech někde ve střední Asii byste celou dobu třeba jeli po nějaký rovinatý stepy. Zatímco tady máme taky ty roviny, ale máme tady pahorky, máme tady hory, máme tady tyhle ty torza vulkanických objektů ve Středohoří, což je něco unikátního. Jezdí tu sem studovat vulkanologové z Japonska, aby viděli, jak vypadají torza a vnitřky takovýchhle magmatických útvarů. Bude pro dnešek všechno. V popisku pod videem, jako vždycky, najdete odkazy na web, na galerie, sociální sítě, tedy všechno, kde můžete vidět moje obrazy, ať už v reálu, nebo na internetu. Mějte se krásně. Ahoj.